Osobná, když mi to úplně, tak nakupovala na AliExpress. Tam to je taky zložitý, jako na eBay, to se podívejte na internet a na kanále, a to pak moc zložitý, nevím, AliExpress, tam se musí kupovat kartou, a je tam drahý, levný, a je taky takhle nakupuje, tam hodně lidí nakupuje. A třeba potom tam a tak to byl, a ten to furt odrazuje. No a prostě na AliExpressu máš různý, máte různý věci, oblečení, taky dekoráte, jo, taky sponky, všechno tam prodávají, jako jo, různý hrašky, všechno a kupujete tam, nakupujete tam asi 3 miliony lidí, tam nakupujte, nakupujte. Když tam podívat ty chránky, a napište si to do komentářů, jestli jak kupujete ty chránky, tak jo, mějte se hezky, pa.